Jen, zahraješ mi něco na kytaru? Pochápal, vole. Co jsi to říkal? Zdravím, říkám. Jo, ola. Jo, ola. Ručko. A co jeli chodíš, když mi jde? To si doprašu, ty zasraný parchante. A teďka bych by toho tak rychle utíkám. Jo, já beatbox po to jméno. Nemôžeš veriť, ideme v tom spolu. Damiane, někdo nás práskl. Damiane, klejíš si zatčen. Takže můj brácha je kriminálník. Dobre, Máme to. ideme sa neskorej, ja potom sa tam asi rovno aj prespím. Jde ti sílu. Snad to nevidíme naposled. Co když tě ztratím? Udělám, co je správný. Měj se, třeba v příštím životě. Mrzí mě to, teď to pikám tím, že mě tu užírá. Ty kretenec, co to provedlo? Ty absolutně nechápeš, co s tímhle způsobilo. Přiznám se. Zabil jsem Adama Reese. A víš, jak se trestá vražda? Smrtí se vražda trestá. Bohužel tohle je prostě naše práce.